všechny vás přivítat u dnešního videa. To bude Kofla Challenge společně s Duškincem. Dar. Já mám každou plechovku, je to nějaký prošvy. Je to od minulého roku, od listopadu už prošvy. Tady to můžete vidět, jestli vidíte. Tady máte ještě tak. Vše. A my se... Co to chváščeš? Já jsem jenom ochutnat, je dobrá. Nemoc ne. No, jedno. Ne, nemám, na challenge stačí. Počkej. Tady vytíkalo trochu. Tak. A zdraví. No, to je hnusný. Chutná ti to? Jo. Já ne. Kurva. Je blbě. No a ten, kdo prohraje, ten kdo vyhrál, prostě ten tomu, který prohrál nějaký. Já to jsem zapomněl zmínit. Nějakou otázku. Úkol, ty blbé. Úkol teda. To jsme zapomněli zmínit a v příštím videu se to řekne. Uvidíte. Jo.